Ahoj z chaty. Spal jsem venku, protože jsem přijel pozdě, že jo? V noci jsem se probudil zimou. Kolikátýho máme? 20. 3. Augusta. A já mám zimní čepici, tak vám ukážu, jak to tady vypadá. No, chata je víceméně v cajku. To je ta džungle, jo. To je mazec. 2 měsíce jsem tady nebyl, jo. Tohle nevím, co je, jako. Tam je nějaká prostě nějaký plevel, vole, a za 2 měsíce to takhle obroste. Prales. Absolutní. To je bordel. Marmeláda, sardinky, křen, ořechy na zimu. Takže klasika, jak se dalo předpokládat, vlak má výluku, takže vám aspoň ukážu jeden takový tady místní unikát, a toť most do nikam. Tak, to je ten úžasný most. No, nevím, jestli je to dobře vidět, ale prostě to vede nikam. No a tady už tradičně kačka valskej sejra. Jarní cibule na konci léta taky dobrý, co? K tomu nějaká houska, je to úplná pohoda. Tak jsem dorazil úspěšně a pouštím se sice nechtěně, ale zase do práce, tak jdem na to. Je čas vyzkoušet sprchu. Oni mi říkali, že tady v létě v tom moc vody nebude. Já jsem jim nevěřil. Ale je to pravda, no. Tak naštěstí na sprchu mi to mohlo stačit. No, takže tohle to než naplním, ty vole, to se tady umyju dřív kýbly. Je to vidět? Mouchy. Zavostři na mouchy. Vstal jsem docela brzo. To je dobře, protože mám v plánu jet na místní Tour de... No ne, Tour de France, nějakou jinou tour. Tady mají takovýhle krásný pramen. Tady jsou řasy jako důkaz čistoty. Bude to vidět. Tak, selfiečko s vodopádem a jedeme radši dál rychle. Tak, jsem tady vysomroval vodu.
masakr tohle.